No. Takže. Ne, necháme, nechte to tak, je to super. To se musí vyzkoušet, jak to bude fungovat. Nikdo to neví, nikdo to ještě nedělal. Tak, kam to dáme, semka? Takhle. Celkem rovný, hele, kuci. Zdravím vás u dnešního videa a už se tady připravuje hromadná grupen akce. Ty už točíš? No samozřejmě. A prostě jasně jsme tady v LDNce, babice, někdo je to v Bílovicích, já tomu říkám léčebna dlouhodobě nemocných babice nad Svitavou, protože tady jediná je tady nahoře na kopci a my se teďka nacházíme v urbexovém objektu a poletíme tady čtyři avaty současně, kde budeme testovat signály. My už jsme takhle letěli v lese, což se dalo, bylo to poměrně stabilní, ale to byl jenom les. Dneska budeme muset propálit oblast celého toho baráku, respektive celé ty léčebny. Takže prvně se poletí ve vláčku, samozřejmě u země, a uvidíme, jak na tom ty avaty budou. Všechny modely jsou v FCCčku, jenom já mám teda na brýlích jako samozřejmě tuningové antény, jinak všichni pojedou v základech. A pokud to nikomu nepřistane při ztrátě signálu, tak poletíme potom první patro a zkusíme druhý patro. Já osobně dokážu proletět barák kdekoliv. A to i v místech, kde to normálně nefunguje, ale to je jenom díky té úpravě DJI FPV Goggles V2 brýlí. Ale ve čtyřech tady to bude hodně zajímavý. Nejde nám ani tak o to si prohlížet to prostředí. Já už jsem tady letěl asi čtyřikrát, takže neuvidíte vůbec nic nového. Leda, že by tam přibyly nějaké nové malůvky, ale jde o to otestovat ten signál, zda je možný fakt v nějakým tom bandu lítat, v takovém počtu. A samozřejmě budu tam mít zapnutou kameru, mám tam i zadní, kde to mám? Tady. Tady máme takhle avatu připravenou i s Action 2, která bude koukat dozadu, takže když budu někde uprostřed, tak si myslím, že to bude hodně zajímavý, takže i nějaký ty záběry budete, ale hlavně bude záznam komunikace mezi náma, aby jsme viděli teda, jako jak kdo na tom je se signálem, komu to přistává a kdo se tam prostě projde. Tak vítám vás u testu číslo 1. Vy mě ještě nevidíte, ale už vidíte kolegy. Já se teprve musím přesunout na místo startu. Jsme teďka připravení. Já mám na avatě kanál číslo 3. Kolegové mají automatiku, aby si ta avata sama vybrala svůj volný kanál. Všichni to máme v FCCčku. To už jsem řekl na začátku. No a teďka Zdeněk poletí jako první, já poletím za ním a pak ještě Honza a Jarda. A první část testování bude, jestli dokážeme nějaký 2 metry nad zemí obletět celou tu budovu. Ono má přes 100 metrů, myslím, délky tady dozadu. Takže za mě já to prolítávám úplně bez problému, ovšem i ve dvou jsme to letěli, ale ne ve čtyřech. Tak. Takže druhá avata je ve vzduchu, dobrý. Uvidíme, já mám 50. No, to bude zajímavý. Počkej, ještě chvilku, Tak uvidíme. Když by to nefungovalo, tak bychom dali 25 megabitů datový tok a rozdělili si to o pásmo. Tak jsme všichni ve vzduchu? Takže jedna avata, dobrý, ještě čekáme na Honzu. Tak, už je taky ve vzduchu, dobře. OK. Dobrý, no. Takže, můžeme pomalu letět? Výborně, takže můžeme letět pomalinku dopředu. Jo, fakt krokem a Ano, třetí. Fakt krokem, protože teď to celou dobu bude dobrý. Je, tady nám to pěkně zarostlo, tak to tady nebylo. To vypadá dobře. Tak zastav, prosím tě, Zdenku, zastavíme, dobrý. Já se otočím, já tady sleduju všecko dokola. Tady, letíme doprava.
Ano, potom bylo kvůli oknem. Domlouvali jsme se, že mobilitujeme celý barák. Přesně tak, jedno kolečko. Pozor, teď jsem slyšel tady před sebou, že někdo letí. Tak já jsem na někoho viděl ve vzduchu. A tady, už jsou tady, už jsou tady. Vidím dva a vidím dalšího tam někde nahoře. Oči, ukážete si, ukážete. Takže, tady vidím Jardu, ten to má krásně, reflexně polepený. Na mě předlítl. Honzo, vrať se do řady, kurva. Pardon. Ty, kam letíš, když nás nevidí na spodu? Ne. Tak se podívej dolů. No. No, on přistane na mě, ten. Tak jedem. Tak se otočím a jsem za Igorem. No, tak stačí, tak letíme. Tak. První začeškovací kloučat tady vpravo. Hnedka jak zabočíme za ten roh, tak by to mělo začít padat. Já mám 50, takže já jsem v pohodě. My máme tak 17, ono se nám, my máme v automatu. Jasně, jasně, jasně. Takže nám se to rozdělí. Já mám chud 20. Tak super, super. No, hoši, to bude za rohem. Takhle, tady je to furt dobrý. Ale pak mě to zajímá, až se zatočí tady. Takže já mám 30 megabitů, já jsem v pohodě. 28. A ne, a super. Tak a teď přijde. Teď to přijde. Já mám 25 megabitů. 13, 12. Hele, ale furt plynulej obraz. Krása. Hele, tak vypadá to, pánové, že... A pozor, všichni koukáme před sebe, nekoukáme ani doprava, ani doleva, aby jsme chytli lepší signál. Hele, proletěli jsme to, vidím. Takže, to vypadá velmi dobře, že když takhle v základu propálíme barák skrz na skrz, tak první patro by neměl být žádný problém. Výborně, takže doletíme, přistaneme a domluvíme se na trase další. Tady to vypadá, že jsme to absolvovali všichni naprosto v pohodě. Což je super. Krása. Tak. Máš zaplotu kameru? Mám. Budeme tam všichni vidět, ano, přesně tak. Tak letíme za mnou, jo? Tak pokračujeme. Letíme do toho vestibulu. OK, tak dobře, nepřerušujeme. A letíme do vestibulu. Normálně tam vletíme a tam se potkáme. Vestibul nebude žádný problém, to je tady kousíček. A hlavně je to otevřený, takže tady problém nebude. Jsem tam. Taky v klidu. Tak, a hlavně, vy jste takhle ve výšce, z toho důvodu, aby jsme neprášili. Když budeme lítat ve výšce, tak to bude úplně v klidu, jo? Tak se prášit nebude, to bude super. Já teďka klidně můžete letět, já letím teďka za Jardou, takže klidně můžete letět, ano, tam, přesně tak. A zase, tady by neměl být problém se signálem, vůbec žádnej. Bacha na zbytky skle. Jo. No, tak tady ve vestibulu mám 28, 27. To je v pohodě. To je krásně stabilní, úplně nádherně stabilní. Takže čistě teoreticky se může zkusit proletět první patro. Tak jdem na to. Takže já zůstanu jako poslední a víte, kam letět. Tady do dveří, ne? Ano, přesně. Tak. Teďka mám před sebou, jak vidíte, tři avaty jsou tady. Vždycky musel být dva. A leďte, co nejvíc to půjde, jako by třeba, no, někdo se snaží letět na mé pozici, no. To nevadí, teď už se jenom poskládejte v klidu, jsou tak. Jsou tam ve dveří. No a leďte tak, jak jsme zvyklí. To má v prdeli, ale dobrý. Tak držte se, ano, v této výšce, protože takhle nebudete prášit. Perfekt. 13 megabitů mám tam v tom rohu, takže to je super. Hele, krásně se to to je úplně neuvěřitelné, jak se ty avaty, ty signály dokážou poskládat. A jak vidíte, když letíme ve dvoumetrové výšce, což jsou futra, tak žádný prášení. Vím, vidím. Hoši, svítí vám pěkně baterky vzadu, máte plný stav? Jdem po schodech. Dobře. Teď jsme trochu zaprášili, jděte výš, ať se zbytečně nepráší. Tak, super. Paráda, krása, na těch skorech mám všechny tři zaraz.
Tak tady se nepráší, tady už je vidět, že už je to vyprášený. 50 megabitový tok, úplně luxusní. No. A půjdu dozadu, doleva. OK, můžeš. Jsou tam těma dveřma. Dobře. A zase držte se ve... Lítejte ve vyšších futer. No, no, já už jdu. Jo? Jakmile jste nad futrama, tak už se to nepráší, je to paráda. Tady u stropu nejsou žádné nástrahy, takže úplně v klidu, hele. Při... A tady ty dveře jsou dost, rádny, jo? Jsou, pozor na to. Půjdu doprava, tady dveři, jo? OK. Jo, tak teďka krásně jsem si počkal. Tady dáme štuka. Tak, víte, co bylo zajímavé? Teď jsem měl chvilku 5 megabitový datový tok. Tady dáme štuka, chvíli. Ano, vidím vás. Mám vás všechny na kameře. Grupem. A hele, teďka... Honzo, vrať se. Ta, Honzo. Já vás tady mám všechny v záběru, úplně v klidu. Všechny. Pojďte za mnou. OK. Podem balkónu. Já se teďka... Pozor, já teďka jdu za Jardem. Ať mám někoho vzadu na kameře, dokud ještě funguje. A tady někdo, dobře, OK, to se mi líbí, to okno, to je super. Ten Jarda tak krásně svítí, jak to má polepený. Jo, to je moc pěkný záběr. Honzo, ty jsi za mnou, že jo? No, tak to bude krásně na záběru, super. Tak můžeš, tak běž. Já jsem zapomněl zapnout tu blikačku. Dobrý. Tu modrý světlo jsem zapomněl. Hele, nevadí, napříště. Hele, lustr tam byl dřív. No až pojedeme po těch schodech dol nahoru. Ano, tak já tak pak si to zapneš, jakože budeš... To bude větší tma, tak tam to bude lepší. Jo. Maka, vrchní sestra tam jde. Vrchní sestra. Fajn. Takže. Já zkusím vlítnout tady sem. Jestli tady jsou dveře vlevo, ne? Ne, jenom okno. No to je moc těžký. To ne. Uděláme si tady takový kolečko. Tak já na vás počkám, tady vy vylítnete ven vlastně, jakoby, jo? Takže se tam nějak srovnejte, já na vás čekám, vy mě potom uvidíte. Mě tě podlítne nebo nadlítne, nebo jak? Kolem mě nějak, to je jedno. No, tady si tě nad... Tak a teďka ještě jeden záběr. Super. Jste za mnou všichni? Jo, vypadá to... Já půjdu doleva tady. Můžeš, tam není problém. 50. A vezmu to doprava tady. Tak teď jsem si vás natočil z trošku jiného pohledu a zatěžkavací zkouška dolů. Tady je to dobrý, člověk. Jo, já jsem taky překvapený. No minulý jsme tady byli tři, tak to bylo šílený docela tady. Hele, nějak se nám to asi poskládalo v té automatice. Asi jo. Protože... Teď už mám 9, no ale to je jenom chvíli. No jo, ale letíš furt. Furt letím, dobře. No právě. Jsem tam kostý, ale dobře. Tak super, takže... Je to dobrý, já teďka se vrátím, přistanu, přeruším ten záznam. Protože první část testu proběhla úspěšně až úplně neuvěřitelně. To jsem nečekal teda. Je na přistání. Ano, a dáme level druhý patro. Ze spodu, po schodech tady. Mm-hmm. A ten nám tu baterku teda dám. Svítidlo. Tak všichni přistaňte postupně, já vás tady mám všechny na záběru. Dobře. Máme tady result. Obletěli jsme celý barák. Všichni bez problémů, obraz stabilní. Já vím, že u Avaty se dá letět na 3, na 4 megabity úplně v klidu. První patro jsme zvládli taky. Vždycky jsme byli těsně u sebe, což mě taky docela příjemně překvapilo. Byli jsme i vlastně jakoby v tom, dalo by se říct, druhém patře, pokud nepovažuji hlavní vchod za přízemí. Tam jsme v té první části taky neměli žádné problémy, takže za mě je to velký překvapení tady v tom železobetonu. Ale samozřejmě je to tím, že máme všichni opravdu FCC. Pokud by někdo měl CEčko, tak skončí ho.
Takže teďka to na chvilku přerušíme, dáme si pauzu a zkusíme potom trošku náročnější let do druhého patra a někam víc dozadu. Ještě kdo má jaký vysílač, řekni. Jo, tak Jarda má Motion 2, ale jak je vidět, tak to na úroveň signálu nemá vliv a jinak všichni kontrolor 2. Jo, ještě taková drobnost, tak jak jsme lítali zhruba v té dvoumetrové výšce, tak by člověk řekl, že to nebude zaprášený, ale jestli vidíte, no, ono to spíš ostří na mě. Prostě jasně, Avata má už optiku zaprášenou, takže přes dalším testem to budu muset vyčistit, aby tam něco bylo vidět, protože jak jsme vylítli naposledy z toho baráku, tak už jsem viděl v brýlích, že to není úplně ideální. Tady vidíte, jo, ten prach je všude přítomný a pak nás bude čekat důkladná očista Avaty, ale když se, když se kácí les, tak lítají třísky, že jo? Tak, tři veteráni, vidíte tady, tři veterány. Já jsem čtvrtý, ale to už nepatří do té pohádky. Takže test číslo 2 je připraven a... Letíte za mnou. Jo, ano, já letím jako poslední, jinak si to poskladujete, jak chcete. Teď poletíme... Hlavním vchodem dovnitř. Hlavním vchodem dovnitř, první patro a... Jdu na schody. Ano, dozadu. Výborně, letím jako poslední, takže já musím počkat, až všichni se tak nějak poskládají. Vidím jednu Avatu, druhou Avatu a třetí Avatu a Jarda svítí krásně. Ano, jsme za tebou. Respekt. A já jsem poslední. Co to bylo? Zdenka postihla nějaká závada. Nevíme proč. Zvláštní to je, že najednou se Avata takhle zblbla. Jak to vypadá? Dobře. Avata, vidíte, tank. Prostě to vydrží. No, super. Jedeme. Já to mám na záznamu, ale z dálky. Na posledním schodě ty jsi přede mnou a ty jsi letěl dopředu a najednou ti to couvlo dozadu. Já budu zase jako poslední, takže... No, můžeš. Tak, všichni jsme ve vzduchu. Jedno, druhý. Výborně, takže to máme jednu, druhou, třetí. Tak Zdeněk už je u vchodu. Teď už to mám, těch satelitů přítali nula. No, ale musí se chytnout optika. Výborně. Tak počkejte chvilku, vidím modré světlo. A co ti to udělalo, Zdeňku? Neudělalo mě to nic. Ježíš, já se dívám na záznam. To je dobrý, teda. Tyhle, já jsem říkal, že mi jak pomalu reagují páčky. Tak jsou tady věci. Hele, tak zůstaňte viset. Počkáme, Honza má asi zpoždění. To nevadí, hele, zůstaňte. Já už tam letím, já jsem letěl chvíli na záznam. Tak vy, vteřinku jenom, já se na vás takhle podívám. Hezký ti to světelkuje, světlůžko modrá. Už je tady, už jsou tady všichni, výborně, tak leďte, pomalu já poletím jako poslední, já? OK. Jedna Avata, druhá Avata. Ještě jedna musí letět. OK. Ježíš, Jarda je tak krásně svítivej. On tak krásně to má polepěný těma etiketama. No, teď je to krásný. Svítivej Jarda a svítivej Zdeňál. Jo, teď si prohlížím Jardu hezky zblízky, jo? Hele, já bych řekl, že tohle patro, pokud budeme se pohybovat v této části, tak to by neměl být problém. Jo, tady už jsme přece letěli, nebo ne? Tady jsme letěli už, tady jsme vylítávali ven na vzadu. Měli po schodech nahoru. Když půjdeme tady doleva, tak to bude horší. No hele, doleva, to bude zkouška. To bude hardcore. Protože vlevo... Ale to vždycky bude práce. Hele, držte se u stropu a mělo by... Tak na to, jo, když vám to zastaví, tak zastavte. Já mám po 35... 26. 45. Dobrý, he? Ty vole, tak co to dneska je? Dneska jsou nějaké dobré podmínky. Asi jo? Zakřikněme to. Hele. 3, 2, 1. Já mám 3, 2, 1, ale mám to furt. 3, 10. Hele, odletě z toho okna, já počkám. Hele, mě to letí na 4 megabity, luxus. Já jsem měl jeden chvíli. Teď mám jeden taky. 2. No.
Tam je to docela hardcore. Tak hoši, teď mě teprve poprvé po dlouhé době zamrzl trošku obraz. Nevím, kde jste vy, ale... Já jsem tady u tého na balkónově. Jo, už vás vidím. Spadlo mě to na 1 megabit, ale víte, co je zajímavý? I na 1 megabit jsem letěl. Letím dovnitř. Dobře, koukám na vás, já se vás dotáhnu. Tak to, že jsme propálili ten barák takhle skrz, já považuji za obrovský úspěch. 3. No ano. Taky mám 3. 8. Teď je to dobrý, ona chvíle na to. Hele, ale letíme, pořád letíme. Ale vím, co by se stalo, kdyby jsme letěli o patro výš a udělali to stejně, tak už skončíme. To 100%, to už nemá cenu vůbec letět dál. Tak to uvidíme při testu. To je pravda. Já mám 50. 30, 40. Hele, mě to padá ze 40 na 18. Nahoru jsme letět, ne? Nahoru, tam nahoru. Ono fakt nemá cenu nahoru letět, protože to fakt by nedopadlo dobře. Ale ze schodu jsme ještě neletěli. Krásně všecko. Ale pořád je to za mě úspěch, takhle se proletět. Za mě je to veliký úspěch. Pozor dráty. Však můžete tady nějaký do nějakého pokojíku doprava a vyletět v oknem. Jo, ty letíš, tak to bude zajímavý teďka, no. Tady je tma. Tam to bude stabilní, to už jsme letěli. Hele, mně se líbí, jak vám bliká ta GPSka. To není GPSka, to je tam baterie. Ne, ale vzadu, nahoře, jaký máš letový režim. A to vám krásně bliká. Zeleně, jakože letíte optiku. A zeleně krásně svítí. Jo, ten svítí dobře, no. Hele, ale optika to podržela i v té tmě, v tom šeru. Já se divím, že to nezačalo driftovat. Za mě zase obrovský úspěch. Už nebude stíhat letnici. Je to to? Je, já jsem si to vzal teďka jiným oknem. Být daleko za zdenkem. Jste za mnou? Jsem, krásný vláček, mám všechny před sebou. Ale tady v těch čtyřech, tady to vždycky... A tam to nebude, ale tady teď už je úplně... Tam ne, tam... Dobrý, to byl dobrý kontakt. Tam jsem musel, protože to bylo... Výborně, výborně, ale tady za tím barákem, jak to drží. To je fakt super. No tak, já bych řekl, že test číslo 2 je úspěšný, hodně úspěšný. Máme tady ještě jeden test. Ještě poslední test, protože teď jsme prolítávali tu hlavní budovu před náma, ale po naší levé straně je, jako z našeho pohledu, je samozřejmě ještě druhá administrativní taková malá budova, vypadalo to na jídelnu nebo na něco, a to máme v podstatě tady přes hranu toho baráku, takže tam teďka zkusíme se zaletět podívat, jestli i tam jsme schopni ve čtyřech doletět. Dobrý. Letíme, jo? OK. Tak. Normálně se v klidu postavějte. Letím druhej. Paráda. Tak. Výborně, tady je to krásný, super s kratkou mezi stromama. Tady vidíte ten barák, do kterého letíme. Můžete si vybrat, kuci, jestli zase po schodech, nebo z druhé strany, ono je to jedno, jestli oknem. Tak jak jsme letěli, teď to děláme na kameru, mělo by to být zase bezproblémový. Tady jde o to, že to pálíme přes ten bok. Jo, ale evidentně, dívejte se, už zalítáváme do baráku. No, já jsem bez signálu. Ne, už mám dva. Zatím to vypadá jak? Kdo je vedle mě nebo nade mnou? Tak, já bych se... No, můžete pokračovat dopředu, tam jsme myslím už byli. Takže v klidu. Vidíte, že avata číslo 1, 2, 3, úplně bez problémů. Vody do patra tam nejsou, jo? Ne, vůbec nic.
Toto je jenom tady ta první etáž. Hele. Je koupelka. Teďka tady děláme zcela nový průzkum, tady vzadu se hele vypínač ještě tady je. Tak a už bych vyletěl oknem, ano, tím oknem ven, perfektní. No, 8 megabitů, 10 a furt letím, pohodě. Super. Takže i tady vzadu, podívejte se, kde jsme, tady na kameru, jsme v úplně v zadní části, pálíme to tady i přes ty keře a naprosto bez problémů jsme to dali. A jdeme do toho vyššího patra a teďka to děláme, ten průlet skrz, úplně bez problémů. No, dobrý. Jsme těsně za sebou, za mě jako hodně dobrý. Dobrý den. Tady jedna avata, teďka poletí druhá avata. O, Zdenek je krásně vidět, modrý světýlko. No, tak. Dnešní test mě příjemně překvapil, jak všude můžeme bez problémů letět. To je... 4850, to neuvěříte. Já taky. To je moc pěkný, ale na kameru zase, jak to listí tady lítá. No, tak super, tak dáme doleva a můžeme se vrátit. On zase mě ztratil, jsi ve dveří nebo venku? Já jsem u předních oken a teď se chystám vylítnout ven. Už tam vidím, jak tam lítá listí. Když neumíte najít kolegy, sledujte pohybující se listí na podlaze. Ale přiznám se, že jsem nečekal, že takhle krásně to proletíme bez problémů. Jako mám to HDčko někdy slabší, ale pořád krásně lítatelný. To je prostě... To za tebou. No, krása. Ty to zkusíme v obletě dolů celý, v oběd. No to nevím. Jako čistě teoreticky by to šlo, ale... Tam bude zarostlý strašný. No, hlavně ano. Přesně vzadu, jako ne, že by to nešlo, ale asi tam budou... Ukončíme ten směr, no. Tak jo, tak dobře. Je to dobrý. Možná tam prostor bude. 50, furt zatím 50. Jo, tak to seš na volném prostranství, to není problém. A jak to vypadá za barákem, tohle je... 59. Co? 50. Tak to je luxus. 50. Takže teď si vemte, co všecko jste propálili, jo? Panalistí. Jo, pozor tady. Už tam vysí. No, a už jsem to oblíkl pěkně. Paráda. Dobrý. Tak jsme se tam pěkně poskali. Tak, párové, tohleto oblítnout, myslím si, že je dobrý úspěch. Už mám zase naprášeno v obličeji docela dost. Mám šedo. Já mám takový mlíko, ale ne, když mě nesvítí do obličeje slunce, už to mám dobrý. No tak vraťme se na základnu, ale tohle je... To pěkně jsme to dali, pěkně jsme to dali. Paráda. Máme to hotový a... A je čas... oběda. Takže teďka už ukončujeme testy průniku signálu tady v LDNC. Uvidíme se u nějakého dalšího videa. No a já bych řekl, že jako za mě osobně je velké překvapení. Nečekal jsem to, že to bude tak fungovat. Jo? A jako i já, když mám ty tuningové antény na těch brýlích, tak i mě to poklesávalo. Ale jak je vidět, i brýle Goggles 2, který kluci mají, bez úpravy, bez problémů fungují. Super.